Takže nazdar lidi, mé jméno je Jacob a já vás vítám u mého dalšího videa, tentokrát je to video z Minecraftu a jsem tady společně s Figgym, čus. Ahoj. A dneska si zahrajeme UHC rany. Jo, da. A yes, my friend. Na začátek je to takový very special video, because I don't play Minecraft a lot of on my channel. No prostě moc nehraju Minecraft na svém kanále, nemám tady za stolik videí. Takže je to taky speciální video, vydám to 24. což taky dneska je, 24. Že Filipku? Ano. Hrajeme to na Vánoce. A já doufám, že za chvilku dostanu nový počítač. Jo, a budeme moc natačit GTAčko. No nic taká, tak se uvidíme v HCčkách. OK, takže už nám to našlo hru, pro vás to byla půl sekunda ani to ne, pro nás to bylo snad 3000 let hledání hry, protože prostě nikdo nechce hrát. A jo, to na začátek. Ty jsi sebral všechny ty dřeva. Sebral jsem ti všechny ty dřeva, jsem hodný, že? S Figgym máme VIPčka, takže jsme si vzali kit, já jsem si vzal Applemana, abych měl nějaký jablíčka a goldy na začátek. A Figgy si vzal toho beginnera, ne? Beginner, nevím, tak jak se to čte, to je jedno. Beginner, to je jedno, prostě všetci se nás na to dívají kidi, takže to je... Kidi, když jsme sami kidi. Jo, jinak s Figgym určitě, že jo, Figgy to taky. Vám chtěli popřát šťastný Vánoce, ať máte hodně dárečků a ať vás sourozenci neštvou. Já to jsem chtěl říct. Ať dostanete hodně dárečků. Já doufám, že dostanu to všechno, co si přeju. Je to jenom jedna věc. Je to nový telefon, protože mám takovou šumku, ty vole. No nic, Figgysku. Co mám povídat já? Figgy, ty dostaneš iPhone 7, tak to šubu. Nedostanu. Nakonec ne, jo. Pšt. Tak, easy crafting tady. Tady je nějaký typek. Potom ti dám... These nuts. Got it! Nějaký typek. Potom ti dám dvě golden apples. Hej, tady nejsou vůbec žádný jabka. Já ti dám dvě golden. A to je hrozně málo, kámo. Musíme trochu pohnout s tou. Počkej, já tak já to mám, co už mám ze začátku, kámo, mám asi 300 kg toho dřeva. To je dobře, já tady mám nějaký materiál, tak ho jdu vykopat. Počkej, beginner, a tím pádem ty máš ty srdíčka navíc, že? Mám, no. No navíc, mám regeneraci, takže můžu skákat větších výček. Čiže, kde seš? Já jsem takové kejvce. 10 metrů? Jo, to je 10 metrů. Aha, počkej, jak tě mám najít? Jo, tady, tímhle. Teammate, okej, už jdu za tebou. Halo. Jinak chtěl bychom vám s Figgym oznámit, že na začátku, prostě až bude někdy teplo, tak bychom chtěli začít hrát Airsoft. Já si budu pořizovat kameru outdoorovou, takže to budu moc natáčet. Easy. A Figgy, vzhledem tomu, že nemá úplně nejlepší počítač, ale na Vánoce ho snad dostane, ale i tak by ten Airsoft chtěl taky natáčet, takže buď to z začátku to bude jakože můj pohled i Figgy sův pohled zároveň, nebo bych mu to rovnou linkoval do popisu to video, co vidí, ale určitě bych mu ten kanál chtěl trošku zpromovat, že jo? Hej, jakože pokud dostanu nějaký ten počítač, tak bych se snažil taky něco s tím kanálem jakože udělat, s tím, na kterým nemám žádný video. Nejradši bych samozřejmě měl. Teda děti, není tady žádná díra, je tady díra jak do něčeho. Ne, shit, kamo, na mě spadl ten gravel. A proto se vyplatí, kupte si VIP za 50 korun, ne. Doufám, že se mi to vrátí z toho. To se hrozně vyplatí. Ale ne, docela se to vyplatí. Tak jenom, plus jo, YouTube reklamy. Mám takový dobrý modpack, jestli byste na něj chtěli udělat tutoriál, jak to dát... Teda modpack, texture pack. Modpack. A zároveň mám i pár modů, tak já bych vám na to mohl udělat nějaký video, jak to dát do Minecraftu, třeba pro ty, co ještě neví, ale jinak pro ty, co už to ví, jak to dát do Minecraftu, texture pack a nějaký mody, tak máte když tak v popisu ten pack, kde to všechno stále, kde je všechno.
nalinkovaný a když tak, kdybych to zapomněl, tak je to na mém tam kanále. Dát, ne? Normálně, když si otevřete můj kanál, tak je... No, nebo, jo, nebo, se při, nebo to připomeňte v komentářích třeba. Jste ji nechal... Tady máš dvě jabka, Co? No, tak potom do boje, tě nezapomněl. Jo, zlatý, no já zatím nepotřebuju, ale... Zlato. O, diamanty! Tam tři jabka, ještě další. To je docela dost. Jo, jo, tak to je dobře, protože jabka je to hlavní, co potřebujem. Já už bych si mohl teoreticky udělat, jakože ten diamantový krumpáč. Když tak mám ten... Ty vole, tady je emeraldu, kámo. Lol. To bylo prostě... Brewing stand. Mě padl z redstone, co jsem našel. Nice. Oh, diamanty no, další. Můj ty irony, to se docela bude hodit, irony. To je prostě v jeskyni. To je docela velký. Když nenajdem za stolik diamantů. Hej, možná jo. No, na tu envilku. Jo, na tu envilku třeba a tak. Jo, ale já nemám... Hej, obsidian se nám bude hodit, že? Já mám, já to vykopu. Ne, počkej, chceš tři diamanty na to? Na ten krumpáč? Na tady máš... Jinak Figgy bude hlavní kopač, protože on má vždycky hrozný štěstí, okay, jsme hráli jen tak survival. A prostě našel plno diamantů, já si tak myslím, že má cheaty, ale jako, když nemá, jako... Co dělá krumpáč? Jako sice jsem u něj běl, ani... Nemám cheaty. Kdybych měl cheaty, tak bych asi už měl tady plný inventář diamantů. 45 levelů, mám 27, no. Ale to je jedno. Jako sice jsem u tebe už ale... běl, ale... Jako, asi že, by to vypadalo trochu jako, jinak. Že nemáš cheaty, ale tak si to myslím. Hej, klidně si projď moje profily na Minecraftu, zjistíš, že tam žádný cheaty nemám, jakože... Já ti věřím. Ne, fakt nemám. Jednu dobu jsem, jako je pravda, že jednu dobu prostě jsem mě hrozně štvalo, když jsem hrál proti nějakým lidem, kde bylo prostě úplně vidět, že mají ty hacky, tak jsem se opravdu naštval a řekl jsem si, hej, mě už to nebaví. Tak jsem si ty hacky stáhl taky, ale už jako docela dlouhou dobu jsem se na to vybodl. Fajn, no, nevím, tak lidi, šetři, co ví, jak to nainstalovat. Počkej, kolik potřebujeme ten knihoven? 31. Hele, ironový krumpáč, ten se hodí, ne? Ten asi bude tvůj. Teď jsem hrál a vyhrál PUBG, že? Tak jej, tady se ještě dobrý. Ovládá tahle ta hra. Set story mid. Yes, I will try. Kámo, já si zkusím... I will try. U-bobing. No, U-bobing. Kámo, to je úplně divný. Kámo. Jo, já to mám vypnutý, protože ono to je lepší. Jak se ti hýbe ta ruka? Hej, tady znamená vynechal diamanty. 3. Jak si to představuješ, jako tady taková kejvka, jenom takový, jako to takový zobáček z toho, z té raší. Zobáček, ty vole, to je přirovnání, ty vole. Teda, teď jedno. 6 minut do PvPčka. Tak to jsme v řití, kámo. Nejsme, to je v pohodě. Kolik máš dělá? 22. Aha. Tak to máš možná na jeden set, no, ani to ne. Ne, to je 24, a ještě když si máš, tak 26. No, pro jednoho, my jsme dva. Jo, tak já tady zkusím ještě pohledat trochu. Tak to po šéfi. To tady zkusím pohledat něco. Třeba najdu. Kámo, tady mám nějaký redstone, tak je vykopu, ať. Ej, diamanty, ale jenom 3. Kámo, když tak potom, až bude PvPčko, tak se někam zakempíme ještě a doděláme si věci a takhle, ano, a to jsem chtěla říct taky. Poušny, protože mám docela dost věcí z redstoneu. Hej, budem dělat hlavně strenčky a regeny a možná nějaký ten fire něco, anti prostě. Jo. Hej, já už si moc nepamatuju ty recepty, ale ještě něco asi vím. Ty vole, 5 minut. Já se nepamatuju vůbec. Já si pamatuju, já jsem docela jednu dobu ten Minecraft fakt hrál, tady ty UHCčka. Máš teda obsidian, jo? Jo, jo, mám 4. Kámo, já už mám 25 level, mám tady docela dost emeraldíků. Já už mám 33 level a mám 39 dia? Lol, já jsem... Nice, další dia. Trošku ty počítoval.
Jako tady v těch Wacheranech docela zvýšená ono, šance. Ono tady je mnohem, mnohem větší šance na to, že ty diamanty spawnete, navíc si můžete spawnout klidně někde na úrovni, prostě vysoko, protože že jo, hledat se zakopávat někam až k obsidi, k tomu, k bedroku, nebo jak, jo, bedrok je to, že? Jo. Někam až k bedroku prostě dolů, tak to není moc rychlý. To fakt nikomu nechce. A navíc, když je tady pak tam ještě to PvPčko, tak... Hej, já bych chtěl level tak 42. Jsi docela náročný. No, tak už mám 36. Mám teďka 5 jablek a zlatých a jestli 4 minuty do PvPčka. Jestli najdem nějaký jabka, tak ještě můžu udělat. Ještě mám 5. Mám pro tebe dobrou zprávu, už mám 52 diamantů. Ty vole. To počítal. Hej, brácho. No. Ne, děláš si prděl, tady jsou další diamanty. Ty vole. Mám takový blbej pocit, že jsme docela blízko bordru, ale to je asi jenom pocit. O, tak občas to nebývá pocit, jako jenom. Kamo, já mám takový blbej pocit, počkej, já se půjdem na souřadnice. Ty vole, kde seš? Kamo. My jsme kousíček od bordru, my jsme vlastně v takovém rohu. Ježiši, tak jdeme pryč. Rychle se kamu máme, musíme se odsud co nejrychleji dostat, protože jsme tak v rohu bordru. Kamu, a když border začne jet, tak za 3 minuty, když se border začne spouštět, tak nás zabije. Hmm. A to by bylo celá škoda s těma mýma 52 diamantama. Počkej, nekopej se ke mně, já jsem tady až kamu, někde úplně. Máš hodně, máš tady hodně gravelu, jakože. Já už se tady kopu. Už jsi kousek ode mě. Šej, tady je gravel, no tak. Si s tím kopáním trošku pomůžu. Kam já tady mám cestičku vykopanou? Já už jsme skoro u sebe. Já vidím tvůj name tag. Já už dávno. Kamo. Pojď tudy. Shit. Kamo, dej pod to, když tak torčku, jestli nemáš. Nemám. Mám to rychleji, tak pojď tudy. To je jedno, tak jdem. Teď tady máš nějakou cestu? Jako, co jsem ti vykopal k tobě směrem. Čekej, tady... Teďka jsem spadl, myslím, z vrchu. Tobě. Kamo, máme... My máme, jo dobrý, máme knihovny, naštěstí. Hej, počkej, já tady musím vykopat ještě obsidiány, my nemáme dostatek obsidiánu. Kolik jich máš? Potřebujem 4, já mám 3. Tak už můžem. A kde? Tady. Tady je ten tvůj krtkovinec. Oh, zlato, easy. Kámo, a tady ten border nikde nevidím. Jinak nevím, jestli to na tom videu vidíte, ale mám barvy zapnutý na kartě grafické. Takový ty hezký, nebo hezký, jako takový ty lepší. Takový hej, už mám level, zase zneka na Emeraldy, mám 41, kámo, když budu mít 42, tak si budu moc full kámo, armor. Kámo, já zkusím nějaký dřevo, jestli to... Kamo, 10 sekund, kamo, a budem se moc zabíjet. Já jsem teďka několikrát řekl kamo. A už bychom si měli jako udělat věci, protože ten border je tady kousek. Měli, jo. A jo, padáme takhle. Lol. Kamo, PvP začne za 1 minutu. Počkej, já se tady ještě zahrabujem, musím najít ještě nějaký levely. Kolik máš těch levelů, že ti to nestačí? 41. Počkej, nekopej teďka pode mnou hlavně, já nechci si ubrat. Po tebou nekopu. Kámo, počkej, nemám nějakou hlínu. Oh, yes, emeraldy, nice. Tak jdem nahoru, už na to kašlem, už mám 43 nahoru, aha, tak já jsem se teďka tady zakopal. Nebo hej mu, jo, můžeme být zakopaní pod zemí, aby jsme tady... Jak teda? Jo, zakopem se pod zemí, to je lepší. Uděláme tady takový jakože... Ale zase musíme udělat jako východovou cestu. Aby jsme potom rychle nespěchali okay, tak já ji tady udělám, Tak zatím okay. Udělej pro oba dva ten set. Armor. Jo, armor. Ty vole, já tady mám, a tady uděláme jakou bordel. Počkej, já ti hodím, já udělej tam nějaký bordel díry. Ty vole, to je zvuk, já si to vždycky úplně leknu. Jo, takže tak, hop. Tady máš 3 diamanty. Jo, dík. Kam tady nice. Mám jeden ten brewing stand. Kámo, já nemám žádný lahvičky s vodou, ale...
A nemám... Já mám. Já nemám skoro nic, kam mám jenom netherward. Já mám taky jenom netherwardy. Kam nevím, všech se dělají stringy, nebo jak... Z pavouku, že? Musíme mít ty blaze powdery. Kam já nemám, jsme... ale ty, já mám 52 štípů a nemám... Na, ty máš armor. Okej. Okay. Danke. A ještě udělám meč. Nebo meče. Kamu, určitě máme si vem nějaký... Malo, nebo máme docela dobrý věci, ale nemáme vůbec ty enchanting věci. Kolik máš jablek? Dvě. Tak tady máš jedno, ať to je 3x4, já mám totiž 4. Okej, okay, já mám 32 šípů, ale já jdu udělat ty... Hej, máš nějaký dřevo? Já nemám vůbec mám, dřevo. Mám. Tak mi dej. Border is near, kámo. Balím ten. Balím bur... Jo. Ten stand a jdeme. Hej, kde mám? Jo, tady mám těch 64 knížek. Ups, vzal z toho, ale to nevadí. Jdeme. Nice, máme 16 knihoven a zdrháme odsuď. Kámo, on jde. Jo, však ten říkám. Border? Tady za náma. Za tebou tady. Tak jdeme, musíme od něho trochu zdrhnout. Hej, a zabítej nějaký ty krávy, to se bude hodit na maso. Hej, už nejsme u borderu. Kámo, jo, fakt, my jsme v rohu, ty, v toho borderu. Jsme byli úplně v rohu, já jsem to říkal. To je za prd stojí, tady to, kam jsme se spawnili. Hej, nechceš se doregenerovat, máš 7 HPek, nebo jakože... Máš to, počkej, mám damage to... indicator. Kde se mi to tak ubralo? Hej, pojďem si udělat ty věci. Jo. Jo. Okay, takže semka dáme krafťák třeba, tak a já tady musím ještě udělat ten enchanting table. Kámo? Takhle? Jo, já aha, my na to potřebujeme jenom netherwarty, čum, do toho, kámo, mám 19 netherwartů. A jo, já mám 4, na, tady máš, počkej. Ty máš jednu strenčku. Kámo, tak oni to nějak vylepšili. Já můžu brát jenom, já vezmu jenom dvě strenčky, navíc nemám. Velký, ale to jsou. 20 levelů, když... Tady mám 15 knihoven, vole. Protože to je jenom na 20 level ten enchanting. To fakt no, taky mám tam šarpnest dvojku, ale... Tak to když tak vem, to se docela hodí. Jo? Kamo, tak udělej další meč a to zkusím, jestli nebudu mít dvě šarpnest dvojka, abych měl šarpnest 3. Kamo, ty jsi mi vzal teďka ten. Já už nemám na další. Já tady to. Dodělám to, jestli to bude jakože... Hej, what? Už tam je 30? Furt tam je 20? Tady je maximálně level 20? Lol. Kámo, nemůžeš mi dělat další meč? Já to chci zkusit, jestli... Fire aspect, ty vole. Jo, to potřebuji já. To se mi zdalo, nebo jsou tady nějaký name tagy? Jo, tak to se mi asi jenom zdalo. Ne, kámo, tady fakt jsou name tagy pod náma. Já nemám meč, že jo. A jo. To jsou fakt hey, border is near, kámo. Kámo, to jsou... A hej, ale rychle. Tak mi hoď a udělej ten meč, prosím. Jo, už dělám. Fast. Já ti pokryju, když tak budu říkat. Na tady máš dva meče. Dík. Já si taky ještě musím udělat dva. Kámo, je tady 22. Knotback si tam dám, ten se bude hodit. Jo, 22, kámo, taky sharpness, tam mám. Sharpness, kámo. Kámo, mám, jestli chceš, taky ti můžu dát sharpness dvojku. Já mám taky. A tak mi dej. Já mám sharpness trojku totiž. Tak mi taky dej, já si taky udělám. Kde seš? Ne, to je moje sharpness trojka. Shit, já v tom mám bordel, tady máš sharpness dvojku a tady máš když tak knotback ještě, jestli bys chtěl. To nepotřebuji, ale udělej, máš nějaký irony? Mám. Já udělám tu kamo je, to kamo je tady už ten. Už nepotřebuji nic enchantovat? No tak armor, trochu aspoň. Ty vole, bordery jsou close. Death Strider, to nás nezabije za stolik. Blast Protection 2. Kokot, protection 3, nice, na chest plate. Shit, border. Border už je tady. Kamu, dělej, musíme zdrhat. Jo, tak třeba tohle. Dělej, už jsi za borderem. Shit, tady jsou nějací týpci. Kamu, ale já potřebuji si jenom pospojovat ty meče a budu mít docela dobrý věci. Tak pojď, já tam rychle skočím pro ten. Aha, tam nejen můžu. Nemůžu všechno. Kamu, bacha, jsou tady nějací týpci. Ale já taky vezmu ten meč jeden, co jsi vyhodil. Kamu, knotback 2 neexistuje, že vlastně? Existuje knotback 2. Kamu, tak já můžu mít knotback 2? Hej, oni jsou tady, pojď, jdem je zabít. Oni než vylezou. Myslíš, že je zabijem? Mhm.
Kamo má jenom Iron Man, dneskaž tam. Kamo, já se tady seknu a tohle. Kamo, vyženeme na border. Teda vyženem, zabijeme na border. Kamo, zapojď, zastavě, je tam víc ještě. A teď zdechnu kamu, na ten border. Kamo, počkej, já si musím spojit ten meč. Kamo, já mám 26 Ironů. Ty vole, to jsou stačí. Nervy, jo, já mám, v pohodě. Jo, máš, dobrý. Ochu, mám, nice, mám aspoň něco Protection 3, mám Protection 3 kaloty a Protection 3 chestplate. Mám Protection 2, to budu brát, počkej ty vole, prosím, ten mi zase vyhodil. Jo, mám Condemnable 2. Kámo, já mám. Nice, to, Sharpness 3, Fire Aspect 1, kámo, dobrý. Nice. Hejde. Fire Aspect? Ty máš zapalení, ho. Jo, nice. Já mám Fire Aspect. Dobře ty. Kámo, toto, počkej, jestli to dám takhle. Dobrý, hej, nemáš nějaký jabko ještě, hej, jdem sekat to ty stromy, kamu, aby jsme měli jabka. Kámo, mám 6 goldů, takže můžeš... Já mám 4 goldy. Takže ty budeš mít na 2 jabka, kolik jich máš teďka? Čeho? Jablek. 3. Tak kámo, já dělám ty 4 goldy a já mám totiž taky 3 a uděláš pro oba. Počkej, ukáž, nepadne tady z toho stromu nádu něco. Villager. Kamu, dávíš si bacha na ty za náma, jo? Řekl bych, že se budou chtít pomstít. Hej, možná jo, no. Kamu, jdem do tamtoho lesa. Tam bude, z toho se líp to. A já si udělám asi lepší sekerku. Protože já si udělám ironovou. Kamu, jsem teoreticky mohl vzít ten anvil, že? To bylo trochu chyba. Počkej, tak chceš tu anvilku? Ty máš? No, já mám iron. Ne, to je v pohodě, já jsem... Taky jsem ji udělal, no, tak máš smůlu. Taky vem hlavně. Vem. Aha, tak já jsem ji už na zem, dobrý. Jo, mám, padlo mi jabko, nice. Okej, okay, dobrý. Tak jdem tady sekat. Takže dřeva máme fakt hodně. Kamu, můžeme mít jenom malé dvě, jo, ty jabka, protože nemám víc ironu. Teda goldu, jo. Jo, to je jedno, to je, když tak si nějak prostě ještě třeba někoho zabijem a z něho padnou nějaký ty jablíčka. A goldy, třeba už goldy, nepůjde rovnou. ty vole, nemám vůbec štěstí na ty jabka. Shit, kamo, jdou ti. Oni jsou tady za nama. Kámo, jo? Zle. Nebudem agresivní na ně. Oni se nás bojí, protože my máme enchantovaný věci a oni ne. Oni mají jenom iron hlavně. Oni se staví nahoru, ježiš, to jsou takový seraby. Kamo, já nemám luk a mám 52 šípů. Jo, oni jdou za náma. Jo? Takovým divným stylem, jo? Hej, tak se připrav. Ne, stav se hlavně za něma. Nedělej to. Sles. Já nemám luk, kámo, jinak by ho Hej, vodzano, už je zas border, ty vole, nás je tak málo. 11 hráčů, tak kde všichni jsou? Když tady za náma už je všude border. Border is near. Hej, máme aspoň ty jedny strančky. No, tak to bude těžký, kamaráde. Řekl bych, že na tyhle dva ani ty strančky nebudem potřebovat, když oni nemají enchantované. Pozor! Když oni nemají ani enchantovaný ten... Tam byla nějaká díra. Iron. Jo, tam byl Myroclean, to by tě zabilo. Hej, kámo, to je strašně malý to území. Hej, jdem těžit prý, ještě to. Pojď po té horu, noobs. No, jasně, vole, tak určitě. Hej, ani neumí psát, tak jako... Barče, nauč se trošku líp psát. To je bez tak nějakej desetiletej kid. Takže má svek VIP, tyhle, tatínek zase zakoupil, tyhle. Zakoupil. Tož tatínek ti prispěl, hej. Proč bychom měli chodit hore, když my hrajeme takticky? Kamu, pojď za mnou, ale nesmíme se moc rozdělávat, pojď za mnou. Kamu, jo, tady ano, počkej, je další nějaká stavba nahoru. Hej, tak se taky vyhrabem nahoru. Kamu, a nebo ne, stavba. To je moc srabský. To je kamu, takový hodně srabský. Hej, vidím tam borce tady před náma. Kde? Před náma nahoře. A dole běhaj. No, kámo, tady jsou dva. Full diamond. Lol. On se nás všiml, pojď. On má nějaký gold jabka. Hej, to od co, že tam ten nahoře dělá nějaký pastičky. Určitě. Stopro, tam chce někoho nějak vypastit. Kam mám takový blbej pocit, že jdou po nás. Jo, ten týpek jde po nás. Drháme. Hej, vykombíme ho. Kamo, ne. Strenčka, ne. Fakt? Jo. Ok, tak jdem. Teď už se bojí. A máme jí na 8 minut, takže máme dost času. Hej, zleva jdou i ti borci, tak bacha. Počkej, já nejsem vůbec za tebou. Tak kamo, jdem na to nejdřív zleva. Sice budeme ve vodě, ale máme i tak výhodu. Máme tisíckrát lepší věci. Hej, to jsou takový srabové. Jeden je dole. Pojď. Rychle.
Nice! Dobře ty. Vykopej si toto, jestli ti ubral nějaký HP. Ne, ubral, nice. Ale já jsem si ubral předtím sám. Hej, nice, mám 12 nedervartů, máš furt, já mám Brewing Stand. Kolik stojí ty nějaký ty poušny? Nejvíc tam stojí 10, no a tady máš když tak ten Brewing Stand. No dobře, tak hej, já mám 12, tak co mám koupit, Strenčku nebo Regen? Strenčku. Tady není Regen ani, aha, tak Strenčku, okej, na 8 minut. Mám jenom jednu. To nevadí. Nice. Kolik, počkej, kolik máš ještě? Dva. Okej, okay, tak já mám tři, tak když ho zase, tak... Ne, počkej, kolik stojí ta? Aha, 7, tak nic. Hej, mám 3 jablíčka, tak já jdu nějaký... Kámo, on tady prostě nechal svýho frenda, takový... teda... špatný kluk. Já to vypípám, samozřejmě. Kámo, jsou tady, kámo, ti full diamond jdou po nás, ti full diamond jdou po nás, jdou. Tak se jdem se schovat, pojď. Jdem někudy, to musíme trochu obejít. Čekaj, já si tady připravím tu druhou strančku. Shit. Oni jdou po nás, kam jdem se zdrhat. Čávo, v té vodě jsme hrozně pomalí. Hrozně zranitelní jsme. What? Kam on mě jde, on mě jde. To co má? What the fuck? Tak ten týpek je divnej. Já mám Death Stridera. Kamo, na ránu jsem borca sundal. Shit, mám hity. Dáváš to? Ne. Oni, tak jsem asi mrtvej. Tak? Kámo, díky za boost, brácho. Shit, potřebuji sežrat jabko. Jdu ti tam pomoct. Tak jsem asi mrtvej. Kde se žijíš? Oni jsou přímo za mnou. Oba? Mhm. Jo, aha, vidím. Ale já mám Death Stridera, ne, kamo, bacha. To je sráp, on hraje s lukem, no tak. Aha, on má fire. Díky, že jste mě boostli do vody, aspoň jsem se uhasil. Jsem mrtvej. Kámo, tak to nejde, když oni mají tyhle hacky, nebo co to mají, nebo oni mají hrozně... No jasně, on má knockback. Ale je velký jako svině, já jsem sám proti ním. Hej, ten borec má sharp 4 match, no, tak jako... Se dobře, vyhráli jste, no. Wow. Tak hrozně řve. Wow, vyhráli. Gratuluju. Co ještě? Ne, tak víš co, zase někdo to vyhrát musel. Byli prostě týpci, kteří si, hej, borec tady chystal jakože pasti. Fakt? Mhm. Kámo, to bude tak. Tak jsme si dali jeden kill. Jo. Soumač úspěšná hra. Já bych dal ještě jednu, co ty na to? Hej, můžem. Je to přece jenom vánoční speciál, tak to musí být dlouhý, ne? Jo. Okej, okay, tak dáme ještě jednu. Tak jo, tak jo. Se vám zase potom ozvem. Zatím. Čus. Takže okej, okay, jsme tady, jsme ve hře, tahle hra nám netrvala tak dlouho najít, bylo to nahned, prostě easy. Jo, asi jo. Napojili jsme se tam, už bylo posledních 60 vteřin. Máme opět stejný kity, teda já, Figgy si vzal. Já jsem si digra. Taky vzal teďka digger, takový golden digger. Ty vole, no. To je jenom, to je ten, to je krumpáč diamantový s F3, že? Nekecej. Hej, my jsme se zase spawnli u borderu, já tady vidím prostě border. My jsme zase na kraj borderu. Ty vole. Oni mi trošku dali jakože cheat, jakože mám, jo, aha, dali. Nic. Co? Nic. Já jsem si myslel, že mi dali 4 jabka, a já jsem měl tu minulou hru, že jo, ty 3 jabka na to, ty. A já jsem si myslel, nic, zase mi jebe. Ale mám 2 jabka navíc. Takže... Jis, já mám 3 jabka, kamo, mě z jednoho stromu spadly 3 jabka. Já mám 4 jabka, co jsem dostal z kitu a 3 jabka, co Hej, ti borci, ale získal. Nemohli přece v tom v té minulé hře, to tak jakože nevím, já, co ten čas. Ale nebudu hnedka říkat, že hekuji. Hej, jako, bylo to divný, oni měli ty vle, to double damage, to bylo tak F4, minimálně F3, jako to nějaká F1 být nemohla. Myslíš sharp. Jo. Trojka nebo čtyřka. Sharp trojka nebo čtyřka, no. Něco takové. Hej, mám 5 jablíček, easy. A ta moje trojka taky nedávala za stolik, tak já mám 4. Hej, ale Sharp 3 dává docela, jako, v tom není zase takový rozdíl. Dává to, není. A oni měli nějaký fire, protože ten jeden mě zapálil. Měli fire aspect. A... Tady leží jablíčko, ej, easy, mám 6 jablíček, já už se jdu zahrabat. Tak se jdi zahrabat. Jdi se zahrabat. Easy. Jakože ez.
Kterou hrabat A ono je docela výhoda mít hnedka ten diamantový krumpář, protože okamžitě můžeš cokoliv těžit. Okay, tak já tady udělám crafting table a pár stiků. Dáme si pohlavní stik? No, radši ne. Dáme si tenis? Ne. Dáme si penis? Nein, mein Freund. Kamo, nalevo, jo, nalevo jak ta. Máš taky minimapu, že? Mhm. Tež. Jinak, jo, v popisku stahujte na ulož tu můj modpack, je tam ta mapa. Texture pack. Texture pack a zároveň mody. Je to takový modpack. Ale ty mody tam musíte nainstalovat. Kdybyste na to chtěli, video, tak... Hej, povedte. Proč chodíš furt za mnou? Já jsem teplej. To je vidět. Tak jdem někam jinam. Jo, nic tam není. Nevím, ale podle mě toho tam moc není a navíc jsme hnedka na kraji borderu, takže musíme jít trochu dál. Už zase? Dál. Tak jdeme doprostřed. Zkusíme to třeba tady. Počkej, kde je prostřed? Prostřed je na 0-0, že? Mhm, nebo já nevím, jestli je to přesně 0-0, ale je to prostě, jak máš 500, tak... Ty jsi dobře zahrabal teda, jako ty hrabošu. Ty máš může... iron, i když tak jak... A, kamu, padá semka s náma, týpek. Skrý. Jako fakt? Na a... Jo, se zalezl za náma. Just fuck yourself, dude. Hej, jdem se vy... Hej, on nám bude blokovat kopání. Uhni figy. Ty vole, běž se vyjebat, buzerante. Jdem nahoru, kašlem na něho. On se tam nevykope, že? Nevykope, protože nemá věci. Přemu tak, ty vole. Tak pojď. Ale kope tam něco, slyším expy, takže to bude asi... Hej, pojď sem, tady třeba. Kam já tady dám tu hlínu, jakože tady nikdo není. Jo, ano, přesně to jsem ti chtěl navrhnout, abys udělal. Jo, hej, bacha, tady nespadneš. Jsem tady vykopal docela jakože džuznu. A tady kopu další. Já kopu dál. On se napil svůj vodičky čisté. Svůj krumpáč držím v rukou. A kopu dál. What the fuck? S krumpáčem zatmete. To je nějaká písnička Minecraftová parodie, jo, nebo? Ne, normálně od Cvrčka. Cvrček 55, ještě když existoval, ještě když to nebyl teplo už. Easy, 28 levelů, 29 zase. Ty vole, ty hrabošu, ty kopeš na, ty vole. No jo, diamanty zase. Laker. Taky si říkám, že nezačínám mít hacky. Já tam bys měl vědět. Kamo, nenajdem nějaký, tady je kejvka, dobře. Protože v těch tvých hackách nějak přehlídl tu kejvku, bore. Já nemám hacky. Ano, jenom máš cheaty. Ej, mám 17 nether wartů. Kámo, teďka těch nether wartů musíme koupit dost. Teda, vyhrabat co nejvíc. Vyhrabat, ty vykutat. Hej, tady je zase ten, někde ten borec, já vidím jeho name tag. Jo, my jsme nezašli tak daleko od něj, to name tag. On je tady v té... Jo. Za 8 minut máme PvP. Tak ho zajebem. Jo, on asi nebude mít zase tak dobrý sice, věci. Sice se portnem úplně někam do řitě, ale já si myslím, že ono nás to hází na to stejné místo, akorát na vrch. Asi jo, no. Minule nás hej, toho tady hodilo zase do toho musíme rohu. Co nejvíc redstone, aby jsme si mohli koupit ty strančky, protože těch potřebujeme opravdu dost. Kolik stojí jedna strančka? 10? 10, ta 8 minuta. Tak já mám 23. To máme na dvě. To není moc. Stolek. Kam mám diamanty? Diamanty můžu koupat i tím, že? I stone-ovým. No můžeš, ale bude ti to trvat mnohem díl. Já nemám iron, já jsem chudej. Já jsem socka. Ty vole. Kámo, zahrabem se úplně někam dolů. A budem se pohybovat tam dole. Ty vole, krtek. Byl no, přesně tak. Krtečci? Jak se jednou na Skypeu jmenoval? Krteček kolik? No jako jenom krteček. Prostě krteček. Takový krteček. Malý děcko.
ty seš malý děcko, korteček je skvělej. Proto teď si říkám, jestli nahoru nefetuješ. Přes den střílá CSK a po večerech kouká na krtečka. Ty ale debí. Střílá CSK? Jo, střílá CSK, yes. Yes, that's my boy. That's it. Já pěr dole. Utasím. Goldy, ty potřebuju, kámo. Jo, kam, teď jsem taky narazil na Goldy. Ty potřebuju... Nice jak, redstone. Jak každý den to leť, já chodím srát. Wow, nekecej. Kamo, 6 minut už zase? What the fuck? Čo? To je vždycky jedela. Hrozně rychlý. Já mám 42 levelu, tak jsem docela v chillu. Hej, jak jsem se zahrabal teďka tady dolů, tak tady je docela dost věcí. Jsem našel takovou docela pěknou kejfku. Ty dostaneš hrabošu? Jsem úplně dole. Ty velkou nima ses tam dostal, jdu po červené. Jsem se prohrabal. No z toho. Jo, základní chyba v Minecraftu, nikdy nekopej pod sebe. Co asi teďka dělám? Tak ty máš X-rayovo a ty vidíš, kam kopeš. Haha, nevidím. Hej, ale i kdyby jsem ten X-ray měl, tak tam nevidíš, kde kopeš, protože tam máš úplně čisto kolem, mám pocit, nebo pokud se dobře pamatuju, tak tam kolem máš úplně čisto a nevidíš ty kejvky, to je právě občas docela nevýhoda. Co mi docela často stávalo, já jsem spadl. Stávalo nebo stává? Stávalo. Kamo, cože 5 minut? Are you kidding? No, I'm not kidding. I'm just sleeping. Oh. Where are you going, my friend? Hej, tady někde teče voda. Jo, tady to je. Kamo? Tady někde Goldy. Nice redstone. Easy. Hej, kolik mám redstoneu? 46, tak to máme na 4 strančky. Kolik máš ty? Co? Kolik to máš nethervartu? Já jsem nenašel irony, drá redstone. Okej, to nevadí. Já vím, já jsem dobrý. Ne, to jsem neřekl, ale... Cože, jakože ne. Jo, kamo, goldy bych taky měl začít hledat, že? No, jak mám hrozně málo, já mám ještě 6 jablek, ale jenom jeden easy goldy. Kamu 4 minuty, lol. Hej, budem tady zahrabaní, Ano, nás to stejně nahoru potom portne. To je pravda. No, začne ale tak... Pečky. A hej, kamo, to bylo docela blbý, když bychom si udělali podzemní věci. Podzemní base to... Ono nás to portlo najednou úplně někam jinam. Ne, ono nás to portne semka, ale nad nás. No jasně, ale tak víš co, tak bychom se zase museli hrabat dolů. Easy redstoney. Kámo, už mám 50 redstoneů, máme na 5 strangek, ještě potřebuju víc, aby jsme měli na 6. Víš, jsi nedrevártu. No to je jedno kopeš to z redstoneů, tak já tomu budu říkat redstoney. Fajn. Okay. Máš nějaký goldy, protože jako já mám 6 jablek. No, mám 2 goldy, já mám taky 6 jablek. 6x4, 24 jablek potřebuji, 24 goldů potřebuji. Já taky potřebuji 24 goldů, ještě já mám 2. Kámo, našel jsem ty, našel jsem redstoneů. A jest taky výkop. Jako bude. Easy, mám 52 diamantů. Kámo, víš, co by se hodilo úplně mega? No. Ten, teď jsem to zapomněl, kýbl s vodou. Jo, hej, ten si uděláme, já mám nějaký irony. To se fakt hodně hodí, to máš no pravdu. No právě. Ono to zaprvé zastaví trošku ty nepřátelé, to docela zpomalí. No a za druhé, ale pokud mají Depth Stridera, tak je to ještě zrychlý, ale pokud, když třeba někdo zhodí z nějaké velké výšky, tak si to dáš rychle pod sebe a se savelej. 4, 5, 6, 7, 8 diamantů na jednom místě. Lol. To je nejvíc, co jde najít. Hej, mám pocit, že jsem někdy našel i víc, ale nevím, nejsem si jistý. V UHC ranech myslím, že je to největší, potom jde najít 5 po 3. Tak to nevím. Jestli tak si dobře pamatuju. Expert na UHC rany nejsem. Já nevím, jestli si to pamatuju dobře, ale vím, že to někde někdo říkal. Easy, mám 64 těch netherwartů. 2 minuty do PvPčka. Já jich mám 9 a jdu si udělat další golden apples, protože mám 11 goldů.
Jo, tak mám tři goldy. Já mám 56 a kam máš nějaký diamanty? Jo, 11. Tak to je v pohodě, protože mám hrozně málo. A nice, už mám 24 těch goldů. Takže si budu muset udělat jablíčka. Jablíčka? Já mám teďka 8 golden apples. Já mám jenom 15 knížek, kámo, já jsem úplně zanedbal lapis. Jo, já jsem ho ani moc nenašel, ale mám... Jsem právě taky moc nenašel, kámo. A já mám 15, potřebujem 45. Vole, no. No co v prdeli. No a teďka mám 24. Ty kámo, vole. Začíná nám. Ale nás teďka portne úplně někam jinam. Hm? No, my nenajdeme už. To je jedno, tak stejně tam je jenom 20-kovej level. Hej, naštěstí mám dost tady tohle, takže to udělám jako první. Dej mi všechny nedrvárty, co máš. 16. Nice. Tak to je dobře, protože... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Uděláme tady takhle bázi. 1, 2, 3, 4, tady máš 4 strančky. Ty vole, dobře ty. No jo, tak když se na to zaměříš. Ale já nemám, stejně, já mám jenom 60 diamantů. Počkej, ty nemáš obsidian, ale. A jo? Ježiš, já jsem debil, kámo. Kámo, já nemám obsidiany. Tak to je celkem v prdeli, no. Tak se ještě někde zahrabem. Tam se ta hra docela broken. Teďka začíná ještě pvpško, tady máš dia armor, na. Ne, pojď sem. Já jsem slyšel, tak kamo tady ještě hnedka kejvka, jakože. Takže co tam můžeme ještě když tak jako jít. Nenávidí tenhle zvuk. Kamo to není, že začala kejvka, to je, že se začala hýbat border. No já vím, ale začalo i pvpčko. Každý mám armor. Kamo, máme jenom 8 knihoven, ty vole, to nebudou ano, moc enchanty. Kde mám ten? No tady máš, tady a tady. Já to bys tady. Tak. Kdybys mi to nevzal, tak. Beru. Tak jo, ještě udělám nějaký ty meče. Máš diakrum? Mám jeden meč a diakrum nemám, ale už nemám ani diamanty. Takže ti... Tak. Já jsem ti hodil všechny mé diamanty. Nice, tak máme... Ty máš jeden diameč? Já mám. Tak ty máš druhý, kdyby si třeba chtěl spojit, ale... Co v prdeli, že nemáme ten obsidian, ty vole. No, to docela řití. Nej, tak já jdu nějaký najít, zkusím to. Víš co, štěstí. Hej, tady je nějaká cesta do podzemí. A on ji zahrabal, tak nic. Ten někdo. Je, papáníčko se bude hodit. Lol, já mám 50 levelů. Hej, tady chceš nechat ten stand a vlastně už nic nepotřebujeme. Hej, ale my potřebujeme ten obsidian. Tak seš, zase zalezl. Ten někde kopu. Jo, kopeš dál. Hej, to je docela v prdeli, ale... Čekaj, já tady zkusím něco. Jo, tady je. Mluvíš sporostě, jak to mluvíš? To budu muset všechno vycenzurovat, protože family friendly. Potřebuji to zpeněžnění. Sice ještě nemám 10 000 zhlédnutí, abych mohl zpeněžnit video, ale potřebuji zpeněžnění. Kolik máš? 9 000? 9 000 něco. Nice, mám 4 obsidiany. Takže příští rok musíme hitnout těch 10 000 a aspoň 200 subů. Příští rok se na ten YouTube celkem zaměřím. A... Kde seš? Aspoň jednou týdně vyjde video. Jo? Jo. Budeš se tomu teďka hodně věnovat? Nebo jakože příští rok? Jo. Tak nice. Hlavně s tím, že budeme hrát ten Airsoft, takže na to, takže budeme mít i víc videí. We have a problem, já nemůžu dělat ten enchant nějak, protože já nemám ten, jak se jmenuje? Knížku. Lapis, no. Ty nemáš knížky? Mhm. Já mám 5. Tak mi je dej. Tak pojď za mnou, já ti jedám tady k tomu, u toho krafťáku. A tady už je zase border. To rychle dáme. Tak mi to dej, hoď mi to. A když tak z těch zbylých tří udělej ještě jednu knihovnu. Ano, to jsem chtěl právě navrhnout. Tak. Hej, mám ještě 13 dia. No, to v pohodě. To už tak někam zahrabeme, to nezíská jenom 9 knihoven, kámo. Jenom 9. Jo, já jsem si chtěl udělat ještě ty zlatý jablíčka. Jo, když tak tady máš 3 goldy, jestli chceš. Nehodil jsem je tobě, ale... A ty máš nějaký zlatý jablíčka? Já mám 8. Lol,
já jich mám 6, to je v pohodě. Hej, tak jdem víc někam sem. No. Aby nás nehitnul border. Já se jenom vysmrtínkám. Třeba tady sem. Ty vole, ten border už je ale všude. Jo, vidíš ho? Nevidím, ale myslím si to. Já taky nevidím. Tam je. Jo, ale lapis... Za kolik to je? Za 14. Kamo, sharpness 2. Easy. Taky. No, nice. Já nemám... Co nemáš? Já potřebuji další sharpness 2, aby... A potom envil... Máš nějaký ty irony? Irony nemám. Jo, mám. Ne, nemám. Já jsem je vyhodil. Nevyhodil. Nemám. Jak to, že nemáš? Já nemám žádný. Potřebuji spojit meče. Potom... Kamo, ne, nikdo asi tady není, doufám. Shit, borec, borec, bacha! Attention, attention, dva enchantovaný borci, dej si armor. Shit, já vůbec nemůžu hitovat. Kamo, má málo, utíká. On mě dáváš to? On mě zapalil, nedávám. Dáváš. Já nechci to říct, Zaměstnám tady toho borce, tě nehytne. Nehytlo. Tak já jsem taky zdechl, ty vole, jo, nechápu jak. Tak jo, do toho se to bude konec našeho videa, doufám, že se vám líbilo. Ta první hra, jako, není to úplně, není to úplně nejlepší hra, ale nebyly to úplně nejvíc profi playe, ale tak já, my doufáme, že se vám video líbilo. Jo, a hlavně my jsme se tam dostali do top 3, nebo jakože do top 3. Do top 2, my jsme zůstali poslední v tom první. Takže jsme se dostali do top 2, což si myslím, že úplně v pohodě. Měli prostě dobrý meče, no, to jako... To nemůžem říct, že ne. A teďka tu hru absolutně nechápu, jak nás zabil oba, ale... No. Ale asi tak bude, no, už jako zbyl mu 5 HPček. No nic, tak jo, my se učíme a u dalšího videa a salut! Čus!